Po hokejovém souboji, který ovládli hráči Masarykovy univerzity vítězstvím nad Vysokým učením technickým v poměru 5:2, přišlo na řadu další sportovní měření mezi těmito dvěma brněnskými univerzitami. A to fotbalové klání, které vypuklo na městském fotbalovém stadioně Srbská. Nominace probíhala vlastně, nejdřív se vyvěsila na internet, nábor hráčů na tu událost fotbalový souboj. A my jsme se přihlašovali mailem, posílali jsme tam, kde hrajeme, jakou soutěž a jaký posty. Vlastně potom se to zúžilo, přibylo nějakých 70-80 mailů, zúžilo se to na 50 a probíhalo 6 tréninků, na kterých se postupně vyřazovali a teď nás je tady 18 člena parta. Historicky první fotbalové klání mezi Muny a VUT sledovalo podle pořadatelů téměř 4000 fanoušků. Z derby nakonec vyšlo vítězně Vysoké učení technické. Strašně chci pochválit celý ten zápas, celou organizaci toho utkání. Samozřejmě fantastická atmosféra a musím hrozně pochválit kluky na hřišti, protože bylo se na co dívat. Byly hezký góly, krásný akce, nebyla to vyloženě kopaná, byl to fakt fotbal a strašně to moc chválím. Věřím, že tohle není poslední ročník a jsem šťastný, že jsem trošku tomu mohl pomoct. Ale musím strašně poděkovat svým parťákům, rozhodčím, kteří mě strašně pomohli a upozornili mě na to, že se to ani moc nehodí. Upozornili mě na některé věci, které jsou důležité, abych se choval jako rozhodčí a ne jako jakoby hráč, který dělá srandu. A já jsem to chtěl i takhle pojmout. Jo. Ukázal jsem jí svou stránku, že se dokážu na to koncentrovat, ale problém to nebyl. Spíš bylo skvělé, že ty lidi pozbuzovali oba dva týmy a fakt vám si, že jsme si to všichni užili. Vedení se hráči VUT ujali již 10. minutě zápasu zásluhou Milana Slavíka, který uklidil míč do odkryté sítě. Ve 33. minutě vedli technici již 2-0, a to když se k balonu dostal Tomáš Podaný a parádní ráno z 25 metrů nedal Jichovi nejmenší šanci. Po změně stran se modrobílí borci otřepali a začali do soupeře bušit. V 57. minutě hry aktivita Masaryčky kulminovala brankou Zdeňka Šturma. V závěru utkání se Muny pokusilo vyrovnat, ale fotbalisté VUT stav 2-1 udrželi a mohli začít slavit. No já si myslím, že jsme viděli nádherné utkání. Já si myslím, že kdo přišel, tak nemusel litovat, protože v prvním poločase byli VUT lepší, zaslouženě dali ty dvě branky, když zvlášť ta první byla hodně laciná, ta druhá byla nádherná. Ve druhém poločase jsme si vytvořili výraznou převahu, ale bohužel z těch šancí jsme dali jenom jednu branku. Ale ten zápas měl parametry opravdu vysoký úrovně a až na to, že jsme teda nevyhráli, prohráli jsme, tak já musím klukům poděkovat a i fanouškům a věřím, že nelitovali. Na další univerzitní klání mezi oběma rivaly se můžeme těšit již 28. dubna od 19 hodin ve sportovní hale Vodova, kde se proti sobě postaví florbalové celky obou univerzit. Pro Muny TV Jakub Mesaroš, Dominik Vaněk a Pavel Golasovský.